Přízemí Lanškrouské radnice se stalo centrem dění prezentace projektu studentů architektury ČVUT. O hudební vložku se postarala místní kapela One Brain. Je to 24 vizí, které můžeme v Lanškrouně případně realizovat nebo se jimi inspirovat. Dokonce si myslím, že některé z nich jsou favority na realizaci v dalších letech. Samotná myšlenka přizvat studenty ČVUT se zrodila v hlavě městského architekta Oldřicha Bittnera. Zvolit si přitom mohli jednu ze čtyřech lokalit. Kromě těch hezkých míst jsme zavedli i na místa, o kterých víme, že vyžadují jakýsi zásah, že by bylo skvělé právě u nich podnítit tu diskuzi. Cílem bylo, aby budoucí architekti prostřednictvím svých vizí přinesli nezávislý pohled na dané téma. Lanškrounské rybníky tam navrhovali lávku, pivovarské náměstí, což je bývalý pivovarský dvůr, kam studenti navrhovali většinou větší zástavbu. Lanškrounské rybníky učarovali Vojtěchovi, který navrhnul lávku přes Ostrovský potok. Lávka je vlastně dřevo ocelová konstrukce, která má vlastně takový organický lomený tvar, který vlastně proplouvá mezi stromy vzhledem k tomu svému prostředí, což vlastně les. S prostorem pivovarského náměstí se vypořádal Michal. Zadáním bylo vyřešit hlavně ten veřejný prostor na tom náměstí a ty samotné stavby se odvíjely potom až posléze. Navrhoval jsem zde hotel, potom bytové stavby především s živým parterem. Šimonův projekt pivovarského náměstí překonává převýšení 7 metrů. Projekt je rozdělen do 3 úrovní. V prostřední úrovni se nachází piazeta a všechny 4 objekty mají vstup společný z této piazety a zároveň vstup ještě z dalších různých úrovní. Mezi tématy nechyběl ani Ješkův statek. Studentky Tereza a Eliška ho pojali jako ideální bydlení pro seniory. Snažila jsem se, aby byl pozemek stále přístupný, průchozí, aby tam byl veřejný prostor umožňující vlastně setkávání různých komunit a oživující ten život. Já jsem se rozhodla část toho statku zachovat a nalézt jinou funkci pro něj. A to je právě komunitní centrum, který doplňuje o 2 nové budovy, jako je komunitní bydlení s komunitní zahradou pro seniory. Posledním tématem byla proluka mezi ulicí 5. května a frekventovanou silnicí v části Lorencovy aleje. Na důležitost výsledku práce studentů poukázal i starosta. Rada se jim tím bude zabývat, protože třeba lávka přes Třešňovecký potok v Pivovarské zahradě nebo přes Ostrovský potok u Lanškrounských rybníků je opravdu potřebná a žádaná občany. Působení nadějných architektů v Lanškrouně ale tímto nekončí. V příštím semestru opět bude zadáno téma Lanškroun, tak uvidíme, kolik se přihlásí studentů, ale minimálně v dalším půlroce ta spolupráce bude pokračovat. Pokud vás zajímá to, jak se studenti vypořádali se svým zadáním, tak vězte, že jejich návrhy budou do poloviny března k vidění ve vestibulu radnice. Následně budou přesunuty do multifunkčního centra LART, kde si je budete moci prohlédnout od 16. března do 4. dubna.